krásný počasí. Pan už jede, vidíš? Pan už... Já bych poznal tu značku. Nebo jako značku.
Fábio é uma noite viva. Thank you.
Děkuji. Jako oni tam taky jako chtěla jít jako za firmu nebo co, ale jak to nebyla povinnost, to bylo, že si chtěla jít podívat. Ty jsi tam nejlec s ní. Od akce lepší, vymýšlí nové věci, snaží se být originální a myslím si, že až ho uvidíte několikrát, tak by v tomhle tom dáte za pravdu.
je to tam hlava dolů, já sám to říkal. Takovýhlemu člověku, když z té čtyřkolky sundáte třeba řidítka, kolo nebo sedlák, jemu to prostě vadit nebude. Tak jak se vám to líbí zatím, dobrý? Thank you.